Nulla, det er skvelig. Nice. Ale mám 6 HP, jo? Hlavní dveře na objektiv je montáň, jako ho Legion pinguje. Když ne? Stoj. Dívat čurek. Bacha, lehni. Dobrý, díky. Já se tam jdu. Jo. Pojď, to už jen byl potřeba. No ty vole, ze zadu. Pěkný. Nice. Montáň je tam, jo? Nice. Není. Spektuj tě. Kde? Hlavní dveře. Já nevím, vole, ne, tam ne. Ryba. Já nevěděl, kde je vůbec, no už nevěděl nic. Čtyři kily jsem si dal. Jsem mohl dát i sakra, jsem nepovedl. Flope, koukej na můj skin na Twitchku. Na zbraň. Wait a minute. To ti závidím. Jak, jako já docela sebe jaký, jo. Wow. A na mě se to zúčtovalo s tím, že jsem třeba jsem dostal 20 packů mezi tím sice, ale všechny byly common a uncommon jako. Ani jeden nebyl rare, ani epic, ani nic. Jenom commonky a uncommon. To víc naštve už, když dostaneš epic a ono je to nějaká blbost. Když to není Black Eyes. Tak ví to, když dostaneš šanci a pak hned pěstí. To jo. Jedna kamera pryč. Druhá kamera pryč. Zalet. Strašný. Jsou office nebo armory? Office, ne? Jako my. Ok. Armory vyhrály. Přesně tak. Děláš si prdel? Berte pozitivně, že jste ji zabili. No. Pak to beru moc pozitivně, jo. Já jsem zničil neprůstřelnou kameru z boku wallbangem. Mám ho. Dobře se jí. No a kde je zbyt? Ty, to nikdo nevěděl. Já, jsem já se za sebe tak stydím. Poslední dva dny já plně. Teď se vidí celý protější a náš tým jako. A celý Twitch. Kdyby se na to někdo koukal. Třeba tam někoho máš, já nevím. Jsem tam teď nebyl. Mám tu
Ježiši, tich je. War 1, 2, 3, 4, 5, 6. Slow cool, Len Fusion, Cute Hill Girl. A vítejte na streamu. Mrzí mě, že jste to viděli. Já nevím, co mám vzít tady na to. Jsem ten chat zavřel, počka. Takhle. Nevím, teď na ten regál bych nelezl se. Protože tam teď jsem sundal ty 4 lidi, jo, takže... Asi budou už vědět. Uvidíme. Hele, po tomhle rankedu si dám tak 10 minut pauzu, takže si dejte casual nebo dva. A pak přijde i Vory. Takže... Budeme full příště. Okay. Jestli někdo chce to ještě ven, tak tam nahážte třeba kamery nebo tak, já to pak zavřu. Kástla jo, kástla. Jsi nebezpečný. Tady tu castle barikáru, nebo? Hele, někam jí hoj prostě, tak já. To budu dávat asi sem, jo? Nevadí ti to, Jax, ne? Já jsem v hodě. Nebo já ti dám sem, hele. Jo, tam by se možná dělal víc. Když utržíš okno a dveře. Jdeš nahoru, nebo co děláš? Ty vole, jak to leze? Pak jsem sem? Viděl jsi to? Ne, to se buguje, musíš znova. Zastav jsem tam byl, ty vole. Já jsem došel až do oklu a dal jsem se vrátit zpátky. Chceš tam jít? Jo, pojď. To je rychlý, ono to je... Nejlepší je, že tady vidím na to. Co tam děláš teď, ty chlope? Já se na to snažím naučit vylézt. Musíš jít z druhé strany, jo, by the way. Ale bacha. To už tam nechci, dobrý. Je to naučím někdy v customce. OK. Nebo v casualu, tak v casualu taky moc nejde. Právě za dobrý cidem, OK. Já mám tolik záznamů z videí, nebo ze streamu, kde někdo někoho zabije breach charge. Aha. Já taky neviděl, neboj se. Oni to čekali, já jsem mluvil tam teď tebe už minule. A nebo to dronoval spíš. Se tomu Jagrovi. Okno asi? Jo, okno to bylo. Ty pičo, to nevím. Je tu ještě jeden. Pingni to. Má málo. OK, Thatcher je vlevo v Big Doorech, do roomky. A Jackal je vpravo v těch malých, jak ping. Jackal, nice. A Thatcher tady. Je tam. Nice. Ty vole, to věděl, že to vyhraje, ty vole, to prostě věděl, ty vole. Tenhle typek se mi líbí. Co ho bere? Hele, já si dám pauzu 10 minut, takže tak nějak v půl tady zase, dejte se zatím casual, on se možná připojí Vory, nebo já ho pozvu, dáš. Pak to lívnu, jsem to. Jo, okay. Já tě pozvu, pak to lívnu a někdo si tě přidá do přátel z nich. Já jdu pryč, za 10 minut se vracím, takže si dáte casual. Já jdu taky, protože já si dělám jídlo ještě, jo. Okay.
Takže... Dáme 10 minut. Ok, tak si dáme 10 minut pauzu a prostě v půl se tady sejdeme přibližně. Jasně. Zatím čus. Čus.
Já jsem tu. Kdo je tu všechno? No jo. Já. A jinak nikdo zatím, no. OK. Kdo všechno to je? Já. Ještě sej, tady chybí a flop. Prý to má na deal, tak máme rád casual. Tak dáme casual, když se to líbne. Vory, já tě nemám vtátory. Jo, jakže se jmenujete? Já tě najdu asi v tom navrhovaný. Jo, okej. Okay. Tak nenajdu, tě tam nemám. No, tak se jmenuji do Vory. OK. Snad jsem tě teď.
jaký máš nickname? Homelesser 98. Jo, tak. Máš to? Jo, už to mám, přesně. A s všichni poznu. Jo, tak já ti jedinu. No, sej, okej, okay, sej, jsi tady, jo. Máš tam. Tak dáme jeden casual mezi tím. A pojďte. Má to prý na 10 minut, no. Sej, vary. Pojď. Jo? Jsem ti pozval. No, ty vole. Jsi aspoň naučíte. Spíš vody nějakou. Nějaká, no. Spíš teda jedu ani schody, tak. No jako na test serveru to bylo za trest hrát. Tady, tady za trest hrát v klidu. Penalta. To je fakt zatrest tohle mapa. Já no, ale tak. Kuka tam někdo na fotbal, asi ne, co? Ne. Už jo. Mě zajímá Anglie vs. Kolumbie? Jo. Kolik to je? Hele, zatím 1-0 pro Anglii. Už teda 80. minuta za chvíli. A Spence, no, ten jediný gol dával Kane. A teď je měl být další penalta, no, Anglie. Úplně sporný moment, tak svěň. Protože já paním Anglii, já s tím zavím. Hele, nevím, jestli tě slyším blbě jenom já, nebo i ostatní, ale mě je... Slyší to dobře? Je takový potišejší, tak no. Potišejší? No, chci říct potichu, se mi zdá, nebo to je mikrak, jenom ty. Já zkusím to... Zkusím takhle s ním hnout, no, snad se lepší. Teď je to pojde. Já se říct za silem. Teď jim to bylo jenom nějak divně potichu, strašně. No já jsem si to radši nastavil tak, aby to snímalo co nejméně, vole. Ty je, vole. Jo, flop je zpátky už. Tak my jsme začali teprve teď cashy. Tak, tak to ještě můžeme líbnout, nebo je to jedno. Vůbec nevím, jak si dostanu dolů. Já tady celou dobu bloudím. Neraž... No. Flope, tak víte, když hraješ mapu, potřebuji se někam dostat, ale vůbec nejíš kudy. Protože tam stříje, já tady lítám celou dobu a... Furt nic, no. Thank you.
to jestli mám zítra směnu, to bych věděl. Chlapi, když vypnu jakoby Uplay, vypne se jakoby, budu offline na Rainbow, pane. Jak jako, když ho vypneš? Prosím, máš Uplay a vypnu, no, počkej, když ho, ne, dobře, pane. Vykřiškuješ jenom to okno, ne? Jo, přesně. Ale on bude na liště, ne, zapnutý. Je furt zapnutý, no, jenom to okno. Vedně jsou jako mimo. Špatný. Už jsem začínal být zoufalý, že nevím, kde jsem. Nic na ty si viděl, jak mě ten dog mi to chtěl dát. Ty ho neviděl. On se ho snažil knifenout. A já jsem mu potom tak nahoru s tím dronem jako naskoupal. Kde jsou? Kde jsou? Ještě na patro bejš? To není patro bejš už. No bože můj, já nemůžu nejspory. Ale tady jsou. Ty krása. Dobrý, jsem sorry. Pohodě. Zlopé už jenom poslední kola v klidu. Ty jsi ten Grand držel nějak dlouho? Že jsi to držel dlouho, než jsi ho hodil? Já jsem ho hodil hned, ale... Nechápu, že pochnul hned, ono to vypadalo jako impact, tak jsem to zastřelil hned toho týpka, co tam vyblez. Impact jméno nepatří, že? No já jsem to hned odjistil, aby hodil. Teď to pochnul úplně hned. Vláda to tak viděl. Nevádám. Těch jsme vyhráme, jo?
mám ho. Ježíš, sorry, ježíš. Tak sorry. Jsem nahitoval se jí. Konec, mě to kešel. Chlapé? Dá se tady nějak poukovat? Asi ne, co? Se podívat, jestli mu běží strop. No a tam zase, že bude za chvíli zpátky, protože... Co teď? Já bych učil nebo co? Ale by to mělo být každou chvíli. Kolik je nás teďka? 8-2. Už mi píše flop. Už je. To si projídlo, hned jsem tady. Teď bude showtime na chvíli. Kdo? Vory. Teď jsem obsal, že jdu, tak what the fuck? On odešel si pro jídlo, prej.
Já ti vůbec nevidím, že bych tě měl pozvat. Já už se joinuje, ty už mě pozval totiž, jsem to přijmul. Jsme tu všichni už? Já. Stejný. Takže asi flope? No. Dobrý, tak já to startuju. Jdeme vyhrát. Musíme, no. Je to naše, tak jo? Snad jo. Jdeme vyhrát. Musíme, no. Mám to si někdo ten, Impact? Mám ho. Co je zmum? Tady je vlastně tohle teď. Sakra. Běžím na hedge. Flope? No. Bude potřeba ty impacty. Jo. Proč se mi nedal reinforce, what the fuck? Down to 10 seconds. Tak. Down to 5 seconds. Kde potřebuješ? Tady. Počkej. Už jdu. No, jsem na takovýhle schody, jo. Už tady je žebřík. Pustý. Byl někdo tunel? Nebyl. Tunel od rovného teďka, takže tady půjdou. Tady odeřel. Tunel jenom je za to? Jo, jeden přichází. S garážem. Garáž krem. Jsme tu dva. Jo. Mám to reinforcovat? Ne. Jo, jeden mrtvý, je tam ještě jeden, termajt mám. Nice. To prdele dobře, wow. Mě zachránat ten typek. Oh, děkuju, nevím jak se ti to povedlo, ale dík. Počkej, já se přesunu, ale... Tu a prdela, někde u baru. Ok, tam. Na mě, někde u mě. Letím. Tu, jo, dveře. Letím tam dronem, jo. A kde?
Ty dveře. Na tady? Ne, ty druhý. A teďka... Za tebou! What the fuck? Já nevím, jak se to jmenuje. Pojďte mi někdo druhýho drona. Víš, jsem to dělal. Já mám štěstí, že omylem mám naklikli ten revolver s brokovnicí, takže... Ty pičo, teda stále jebky jak svině. A... Kdyby si umřel, tak já bych to nedal za toho. Já vím, jsem se posral. Já jsem si omylem, nevím kdy, nastavil na alibi ten revolver, jakože brokovnici, místo normálního revolveru. Takže to nás teď zachránilo možná, já bych ji netrefil normálním revolverem. To ne. Dík. A ne, jako upřímně, podle mě to bych netrefil ani nikdo podle mě. Jako ten první, když by se rychle zpamatovalo, tak jako ne. A já myslím, že normálně používáš tenhle revolver. Odteď asi jo. Jsem zjistil, že se mi to vyplácí. Co dala? Mají Kaveru. Kavera a Legion. A mají tři roamy. Tak role. To nebylo roma všichni, já si myslím, že... Někdo dělá hejtře. Dva. Dva z nich roamujou. Kavera a Legion asi. Vigil? Teda Vigil, no asi, Legion. Až to kampnu. Jsem to prostě nedrefil. Spawn killing. Jdete někdo garáží? Já. Hej, za mnou, tady. No. Tady je to otevřený, bacha. Vat, kavejra. Kde? Tady napravo hned. Asi. Aha. Dík, no. Sorry. Bacha, tady jsou tři, jo. Bacha, vleva. Fuck, ty vole. To je v hajzlu. Oni byli tři v jedné místnosti. Tady nikde napravo. Ty vlastně jeden, zabarem? Ty no, ale, dobrý no. Intergation, utíkejte! Ty, no. Já strhám z baráku. To je po tobě, slyšel jsem. Svině. Je někdo v té garáži? O. Hajzl. Jeden je na objektivu, Legion je objektiv. Tam nespad. What the fuck? Ok, tak já jsem ho teda neviděl. A já teďka nevidím, kde je. Legion je v té místnosti vedle, jak bývají bomby. Je ten bar, nebo co to je, hostel, nebo tak něco. Jako tam? Jo, ne. Ten dom. Jo. Na díru, napravo. Ne, tady napravo. Napravo, tady. Tady byl. No tak... No, nice try. Tak nic.
proč nejdem nahoru třeba? Tam to bude lepší, ne? Haló? Ano. Tady to nějaký úplně jiný? Tak to ani jsme pěkně smrdili, že? What the fuck tam? Oni tu má poměně. Chcete smazat nějakou zeď? Tuhle třeba? Ne, jo počkej, nevím, asi ne. Hustý. Jakože když půjdu takhle sem? Tady to furt stejný, ale. Co to si dostal záchvat? Se ta zbraně líbí prostě. Neplitvejte se na to ty, já mám brokovnici. No a to díkáš. Děkuji, vyčekne. Super. Co se stalo? Mistře level do TT. Pardon, no. Co jsem udělal, dělej! Mistře level do TT. Auf. Hej, tak vám to spadlo? Ne. Mně to spadlo, čus. Tak nic. Ach jo. Ty vole. Ty kurva jedna. Ne, oh, ty. Ne, já zmyslám. Ne. Tohle byl týpek, jo? Tak, co to bylo? Já se budu to aprovidžovat, co musíte vyhrát. No, tak ne. Tak nic. Už je další kolo, nebo? Ne. Right, už se připojil. Nevěděl už odkaž všude. A vítej zpátky, Bory. Už se připojil. Jo, nice. Aha, cože? Já tam mám laser sakra, co to je? Doufám, že budu mít třeba toho, jo. Ty krávo. Co? Kolumbie v poslední minutě vyrovnala. Wow. Low and lucky, no. Hrajete někdo PUBG? Yes. Já nevím, proč. Hey, budu to spolu. Právě, jestli to stojí za to, si ho koupit vůbec. Jo, jako, hraješ Fortnite? Hrál jsem chvíli. No tak, to se kak lepší, vole. No, Fortnite lepší.
Nebo ne? Myslím, že ne. Já myslím, že určitě PUBG je reálnější, no, tak... No jasně, no. Ale dole nejsou, jsou nahoře. Ale prostě, víš co, ve Fortnite můžeš stavit, jo, nahoře, na... Ve Fortnite můžeš stavit a všechno, prostě. Víc takový volnější. A to není reálnější, ty vole, když můžeš stavit, jo? No jasně, no, já se taky natočím, když to vyšlo. Že si stavil vlastní base prostě v Battle Royale. Ale jo, je to hezký, ale PUBG je reálnější a mně se líbí ta realita, že jo? No jo, no. Já Fortnite taky hraju, vole, dobrý Fortnite, vole, ale PUBG je lepší, reálnější. Já to hru nenávidím. Do prdela. Tak nic, tak tu mám čas na první. Ty vole, kolik dostal ten rub do píče? Já budu taky, ty vole. Leží, vole. What the fuck? Jde do prdele. Jak to, že vyběhne a vít? To už mě sere, ale. Ale jak to říct, jako moc se mi do toho nechce. Jeden proti pěti. Dobré, takže to je jeden na dva. Dva na tři. Ty! Do piče. Chci hrát někdo Rocket League? Oh, no. Já hraju, mám hraju, hodně. Tak kdo? Tak, rank? Gold, naposled. Gold, jako, kolik máš odehráno? Já nevím, dost, ty krása. No, tak, dost. Kolik? Ale já jsem Gold a mám 600 hodin, přes 600, možná 700. O, tak tolik zase ne, no. Tak to je pro mě dost něco jiného. 3 měsíce jsem nebyl na kompu, jo. Před týdnem jsem před týdnem jsem teprve zase začal hrát, jak jsem předtím 3 měsíce nebyl na kompu, takže... Tak kolik máš rank, vole, to je důležitý, vole, to je jedno, jak no, hele, mám 150 hodin na tom a rank si měl nějak gold, no, ale vůbec už nevím, jako, jestli gold 1 nebo 3. To úplně jedno, můžem zahrát? Jo, můžem. Hraješ na Gimper, ne? Ne, a ani nechci, a jsem dobrý, vole, na tom. Jo? To tak jsem doplatený dva, vole, z klávesnicí. Znám kámoši, který jsou, vole, v šampionu, vole, na klávesnici, jako. No. Tak to ne. No ale musíš mít dobře nastavenou klávesnici, no. Je to fakt potom nastavení. Já třeba... Vidíte sem někdo shield přes to okno, ne? Možná? Jo, já nemám shield. A všichni za to hejtili, jako kámoš z klávesnicí. Tak jsem prostě zkusil gamepad a je to mnohem, jako tam jenom o to prostě si zvyknul na to nastavení, no. Pak je to strašně easy. A ten gamepad prostě je strašně je rozhodně lehčí. Jo, je no. Proto ale jsem, vole, platina 1 až go třeba 3, vole, na klávesnici, víš to za 700 hodin, už bych mi dal šampionu třeba. A obdivuju lidi, kteří prostě to dávají na tu klávesnici. Já ten gamepad fakt nesnáším, já fakt konzole nesnáším, takže jo, to přetrpím na tom, na té klávesnici, vole. Hele, a co je tady takhle potom? To jo, sorry, to se. Dobré. Budeme to ještě nahoře? Jo, no. Jo, to není špatný nápad. No, to píče, ty vole! Mimo prsta jsem Dčko, ty vole. Jak to, že jsi jim 2? Já jsem hned běžel za Jacksonem a on než přestal střílet. Kam jsi spadnul, tady nemáš mrtvoly díry? Tady je tady dole. Tam tě nevidíš. Aha. Oh.
Tam ve spod je, hýbá na ve spod. Zvíjí dron. Jo, no, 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 no. Je tady ještě někdo? Tam půjde hýbána asi. Protože týr. Tam půjde hýbána, ne? A odkud nemíš? Dostav okno. Asi ze schodu. Na jo jsem dron, takže asi někdo půjde. Záleží odkud. Dveře. Hej, kdyby to, hej, tam, jim tam je, někdo ten. Zvička. Jo, no, nopad, ještě tam je, jo, bacha. Bacha, dveře. Chyba na dveře. Je, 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 je. A ještě tam v těch dveřích. Tam přesně, Vody tam kouká. Tady jo. Ne, píkuj ho, počkej si, Vody. Jo. Opačkejte, 50 dveřin. Lope, já ti řeknu, až poběžíš z těch druhých dveří, jo? Jo, toto, je tam ta kamera, no, tahle. Ta termo. O, vory. Okno. To okno ti střílelo. Aha, mám i tady, fota. On střílelo. Je tam. Píči. Bo tam musí vylíst. Nemá čas. On už to nestíhá, aby... Tady je tam. Nice. Já jsem věděl, že vyleze vejš, jak bude přeskakovat. Jsem se modlil, aby mě neviděl. Dobře ty. Tak pojďme ještě jedno. A tak bude těžší. Flope, no, kdybys chtěl linku, tak finku, tak můžeš. Ne, pojď. Počkej, my nemáme nic, tak já vezmu tečku. Nice. Čekal jsem, no. Já právě jsem si všiml, jakože termite a nemám nic jiného. No právě, čekal jsem. Mě určitě přiletí, vole, hned, vole, ze spawnu, vole, takže tak. Musíme dát bacha, jako. Oni killou hlavně ze spawnu. Ty piči, kdo to označil, budem se řeřit. Já, jako já jsem tam jenom naběhl. Ale vole, ty vole, bomby nic, vole, ten sekirka. Ne, to jsem než... Já není čum jako kot, furt okolo ní tam a nic, dobrý, no, dobrý. Já taky. A já jsem mrtvej 5 vteřin a našel jsem tu mapu teďka, ty vole, WTF. Ale jakou stranu chceš, abych zničil? Jicne. Jak ho chceš? Půjdeme, jak ho zničíš, ale mi to jedno, řekneš mi, já půjdu. Já zničím všechny. Oho, tak, bo. Ale nepikuj to, nepikuj to moc. Potřebuji tě živý, jestli. Já půjdu za tebou. Počkej. Čus. Možná Twitchka, kdyby zničil ty banditovo sráče, no? Jeden banditův. Poznáš, kde to mám propálit? Můžeš tam hodit granát? Hele jo? Pojď, klidně, kdekoliv. Do prdla, on se mi zakutálil. Neřeš. Ještě druhou. Mám poslední. Jo, je to, čus. Je tam. Aha. Maky ze zhora. Maky ze zhora? Střech šat. Já tam koukám v pohodě. What the f... Co jsi? Napravo by měl být banditeor. Okej. Okej, ruk. Je možné, že tam ještě... Potřebuji Jacks, ne? No. Kdy mi to tady zleva?
Bacha, tady si... No to kry tady, jo, to... No, tady to kry, tady to. Jakoby, no tady tu stranu, já to piknu zprava, tak chápeš. Ela. Ty pič. Spadne to. Wow. Hele, já půjdu. Já jsem unavenej, nedávám ani pozor. Če? Zase zítra, když tak. Jo. Hele, půjdu zítra to taky, ne? To nevím, domluvím se na Messengeru, když tak. Ok, ok, čus. Yep. Tak zatím čau. Čus. Čau. Čau.